Zdravím lidi a vítám vás na mém kanále, kde se nepřijde rozhodně nastavu nad věcma, na tým, aby ostatní lidi jen mávli rukou. Vlastně ne, moment. Jo, tak tohle je teda Assassin's Creed Unity. A bože, tady to vypadá jako na cigánské slezině. Já řeknu vám, já neříkám, že ta hra je ale jako docela působí. Jako ta hra mě občas a to vám teda do řeknu, a to ty. No, tak jsem zabil tohle. Ale kde jsem to přestal? Jasně, chtěl jsem říct, že to je docela protože no, ale neříkám jako, že by to byla úplný no, bože, co je to tady za týpky? To je blbej a blbější. Nebo jak já říkám, jedna a dva. Ha, ha, ha. A co je na ní nejhorší, tak tyjo, od té doby, co YouTube zavedlo to automatické cenzurování verbálního projevu, tak se na toho Agrela nedá moc dívat. To není Peťan?